Zdraví vás štáb školní televize. Nacházíme se na náměstí ve Svitavách a toto novorenesanční budova je naše škola. Pojďme se podívat na naše město ze střechy naší školy. Právě se díváme ze střechy naší školy na Svitavské náměstí. Uprostřed vidíme Mariánský sloup, který na videu působí malý, ale když před ním stojíte, je pěkně velký. A hned za ním vidíme kostel Navštívení Panny Marie, ale my Svitaváci mu říkáme Bílý kostel. A zde nám kamera zabírá dvě z nejstarších budov na náměstí. Ta červená budova je stará radnice a hned vedle napravo vidíme dům u Mouřenína. Obě tyto budovy pochází z poloviny 16. století. Nyní nám kamera přibližuje multifunkční centrum Fabrika. Před téměř 100 lety ji nechali postavit bratři Etlové, později byla součástí Vigony a pak už jen chátrala. Před 15 lety proběhla velká rekonstrukce a najdeme v ní knihovnu, velký sál, aulu, učebny a dětské centrum. Teď se právě koukáme na červenou knihovnu, neboli Otendorův dům. Knihovna se začala stavět roku 1891 a byla otevřena rok potom. Dříve to byla knihovna, teď je tam koncertní sál, čajovna a muzeum Esperanta. A máme tu muzeum a galerii ve Svitavách. V našem muzeu je největší sbírka praček a prací techniky v České republice. Nachází se tu expozice o životě rodáka Oskara Schindlera, který zachránil 1200 Židů a byl o něm natočený film. Vystavují se tu i na Vánoce dřevěné betlémy. Rozloučíme se s vámi pohledem na komplex nemocnice a v pozadí je vidět kostel svatého Josefa. Jak mu my Svitaváci říkáme Červený kostel.